Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 36, je nadepsaná C11, je věnovaná nakupování a my začneme prvním cvičením a vidím zde trošku další zadání, tak si ho po dlouhé době přečteme společně. Prohlédni si obrázky, přečti a vyřeš Úlohy, graficky je znázorní vybarvením a škrtáním mincí. Tak, prohlédni si obrázky, jo, co ti myslí? Aha, tady ty obchody. Tak to ještě budeme asi potřebovat a budeme především potřebovat tady ty ceny na těch tabulích. Mhm. Takže to budeme prohlížet ještě dál. Přečti a vyřeš úlohy. Tak, jdem na to. Lída měla 12 korun a koupila 1 kilogram mrkve na tržnici. Kolik korun jí zůstalo? Máme tady co? Otázku, takže si vezmeme pravítko. Já jsem zvyklý podtrhávat otázky červeně, takže červeně jsem potrhnul, no a jdeme na řešení. Řešení začínáme doplněním zápisu, takže měla, kdo měla, Lída měla a měla tady je informace 12 korun, doplním. No a když měla 12 korun, já to taky mám graficky znázorněvat, takže jedeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A já mám ještě to znázorňovat i tady v měšci. Tak to udělám taky zrovna. Hele, ale tady jsou koruny a dvojkoruny. Já to zkusím těch 12 pomocí dvou korun. Kolik jich budu potřebovat? 2 a 2. 4, 6, 8, 10, 12. Tak, uvidíme, jak to půjde. Tak, a teďka koupila 1 kg mrkve na tržnici. Jo, takže my musíme jít sem na tržnici a musíme se dívat po mrkvi, po jednom kilogramu mrkve. Tak fajn. Říkalo se na tržnici a 1 kg mrkve tady 9 korun. Takže zapíši do zápisu 9 korun a když koupila, čili zaplatila, tak musím škrtat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A tady taky A, pozor. Já tady devět asi nemůžu moc škrtnout. Já musím jednu tu dvojkorunu nahradit dvěma korunama. Jo? A teďka budu škrtat. 9. Takže dva, čtyři, šest, osm, devět. Tak a tady mě zbyly tři koruny a tady mě taky zbyly tři koruny. Jasná nápověda pro příklad. Ano, už diktujete, možná někdo už máte napsáno 12 a já to vemu i s jednotkami té měny. Tak s 12 korun minus 9 korun rovná se 3 koruny. Tak a poslední část řešení úlohy je Odpověď. Abych správně odpověděl, musím si nejdříve přečíst otázku. Kolik korun jí zůstalo jí? Komu jí? Lídě. Takže lídě zůstalo tři koruny. Lídě zůstalo tři koruny, to je trošku divně česky. Lídě zůstaly tři koruny, jo? Tak spíš takhle to napíšeme. Uvidíme až dostaneme tam to řešení, ukáže se nám. Takže lídě velké, ale na začátku, na začátek květy a také jméno, takže lídě. Tak, lí. Dě. Zůstali. Zůs. Ta. Li. Tam se píše tvrdý i zů, tam je kroužek, zůstaly 3. a když už tady mám ty jednotky, tak já je tady taky nechám, tři koruny. Tak, to je moje řešení a já jsem zvědav na řešení tady, takže 12 korun, 9 korun, jo, tady je to bez jednotek, takže když ale nemají je nikde, takže to je dobře, Tři koruny. Na konci lídě zůstaly, tvrdý i dobře. Tři koruny. Tady to napsali takhle e, slovem, já to mám s kratkou. To je taky dobře. Peněženku máme stejně a Tady jim taky zůstaly takhle tři koruny. Jo, ale udělali to malinko jinak. Fajn. Takže teď nezbývá nic jiného, než abyste do svých sešitů vyřešili tu úlohu samostatně. No a u další části cvičení, u další slovní úlohy se sejdeme u dalšího videa.